Milí přátelé, dovolte mi, abych vás pozval na koncert Stadlerova klanetového kvarteta, který zde na hradu Hukvaldy v této krásné kapli vystoupí již tuto sobotu 31. srpna v rámci festivalového Open Air, který pořádá svatovaslavský hudební festival. Jedná se o celodenní akci, která je plná zajímavých koncertů, tak neváhejte a přijďte si s námi zpříjemnit sobotní odpoledne.